Luboš Pospíšil je hostem dalšího On Air. Dobrý den, vítám vás tady. Dobrý den. Co jste cestou sem poslouchal? Já když cestuju, tak většinou neposlouchám. Ale zase, když se vracím z koncertu v noci, tak poslouchám vždycky. Protože mně se stala ta věc, že když jsem se takhle vracel, tak jsem usnul. A naboural jsem 3 auta. Ale už je to asi 4 roky zpátky a od té doby vždycky poslouchám hodně hlasitou muziku. Jasně. Takže jako pro bezpečnost. Co jste si naposled pouštěl? Co to bylo? No já teď nevím, no tak já v podstatě si nejčastěji pouštím rádio. Ale mám tady říkat, který? Klidně. Rádio Beat. Jasně. Takže já nevím, tam třeba zrovna bylo několik písní Ozzy Osbourne, tak to jsem si dal rád. Vy jste, pokud vím, vyrůstal v Jeseníku, což skupina Priznic vlastně ve svých písničkách vykresluje jako místo, kde neustále prší a zavládá lehká debka. Ve vaší tvorbě to ale není tady tohleto otisknutý, nebo ano? No já jsem se v Jeseníku pouze narodil, já jsem tam bydlel jenom po narození jenom 2 roky a potom mého otce jako s celou naší rodinou přeložili jinam a bylo to takový hodně komplikovaný, takže ten můj pohyb po té republice je, jak říkám, takový obtížný. Co byly první vaše, jaké byly vlastně vaše hudební začátky? Začala jste dřív hrát na nějaký nástroj nebo zpívat? Chodil jsem na akordeon, ten jsem absolvoval a zkoušel jsem hrát klarinet, ten mě nebavil, protože jsem chtěl hrát na saxofon a mě řekli, že to vyučovat nemůžou, pokud nebudu mít průpravu na klarinet. Aha, že on to má stejný, stejný náustek. No a to, a tak tam jde o ten prstoklad a ten klarinet mě strašně vadil, ten já jsem ho neměl rád, takže tam jsem skolaboval vyloženě. No a potom jsem se začal učit na kytaru něco a asi to, co jsem se tenkrát naučil, tak jsem už do dneška moc nepřekonal. Vy jste v 70. letech se stal členem CAK Vokálu, ale asi to nebyla první skupina, ve které jste hrál, nebo ano? Já jsem v první skupině hrál v Čáslavi. Mm-hmm. To bylo v roce 67, je to strašně dávno. Takže to mám bylo 17 teda vlastně. Ale tam jsme hráli poměrně na tu dobu tvrdou muziku, hráli jsme první věci Rolling Stones a, mm-hmm. a Kings a těchto těch tvrdých kapel na tehdejší dobu, že jo. A rok na to jsme založili s kamarádama v Kutné Hoře kapelu, která se jmenovala Marshalls a tam jsme hráli spíš melodické věci, něco od Beatles, něco. Už taky tam bylo Eric Burden, Animals a tak. Jestli se vlastně dostalo toho CAK vokálu, dcerha Kantor vokálu, teda vlastně nikoli císařský královský, jak si možná někdo myslí? Kantor měl manželku z Kutné Hory, takže tahle náhoda to propojila. A tam jsem přišel v roce 70 a byl jsem tam 13 roků. On ten CAK vokál tehdy hodně vycházel vlastně z gospelu, ze soulu, tady z těch opravdu jako košatých, zborových, vokálních písní a tak dále. Jak vám tehdy ta tvorba vyhovovala? Co jste vlastně tady třeba poslouchal? Co vás bavilo? Já jsem poslouchal to, co jsem hrál s těma kapelma předtím. Takže spíš Big Beat. No, oni skutečně zpívali spirituály a toho jsem se neúčastnil. To jako já jsem to jsem, ne, že bych to nenáviděl, ale neposlouchal jsem to. A v podstatě jsem svým způsobem inicioval i to, aby ten vokál byl spíš současný zase na tehdejší dobu, aby se věnoval muzice trošku jiného ražení a to se potom povedlo, myslím, s tím kompromisu s tím, co oni dělali na té desce, která se jmenovala Generace, která byla taková zásadní v 70. letech. A tam jsme třeba vyjeli dělat i nějakou televizi do Polska a tam potom v odborném polském časopise, kde měli Poláci samozřejmě vynikající vokální skupiny v tehdejší době, tak v tom časopise bylo, že
patříme do evropské špičky, což mě, nebo i nás všechny samozřejmě velmi potěšilo. Na té desce Generace ale byla písnička i Lásko, lásko, kde jste byl vlastně uvedený jako solový zpěvák, a která byla ale vlastně jako dost big beatová, v podstatě dost z toho vyčuhuje. Já vím, že byste měli vlastně s Mány Cerhu a Kantorem tehdy trošku jako konflikt v tom směřování vlastně skupiny. Byla to taková úlitba, takový kompromis, tady tahle skladba na té desce? To bylo programově jednoznačně měřený k té skladbě, k té dramaturgii, ty desky, protože tohle dělal Ota Petřina, tuhle věc. A já jsem samozřejmě byl nesmírně rád v tehdejší době, zase vždycky musím zdůraznit, že jsem se tam s Otou Petřinou mohl setkat, protože na tu dobu byl to geniální autor. Zásadní postava českého hard rocku, se kterým jste potom spolupracoval taky v budoucnu. Jak jste se vlastně seznámili? Co se vedlo vaše cesty dohromady? Jako teď s kým konkrétně? S Otou Petřinou. No zase, lehká náhoda, oni byli s Ladislavem Kantorem téměř sousedi, protože bydleli ve vedlejších obcích vedle sebe. Aha. A Ladislav Kantor, který ho přivedl tu, a tak tam byla potom už spolupráce taková, že on mě v podstatě připravoval i první solovou desku, a tam jsem se autorsky účastnil taky. Zatímco v CAK Vokálu jsem autorsky ještě nepůsobil. Já vlastně možná malinko odbočím s CAK Vokálem. Já jsem totiž několikrát pátral po tom, kdo v 30 případů Majora Zemana vlastně naspíval ty zpěvy pro skupinu Mimikry, fiktivní skupinu Mimikry. Kdo to tam nahrál, tu skladbu Bič Boží, a někde jsem se dočetl, že to snad mohl být CAK Vokál. Nebylo? Ne, rozhodně to nebyl CAK Vokál. Tam docházelo k tomu, že Ladislav Kantor měl stejný lenonky jako v tom seriálu Lábus. Jo. Tak to je jasný, že to nebyly Mimikry, ale kdo zpíval ty vokály? Tak z toho, to já nevím. Jo, jasně, jasně. Ale z toho vznikla to, že oni si ho lidi občas jako zaměnili a kolikrát mu ji nadávali. Jo. No, ne, to bylo v nějaký diskuzi, jsem na to narazil, myslel jsem... Já si myslím, že tahle ta okolnost jsem sehrála určitou roli. Jasně, jasně. Jinak zmínili jsme vaši solovou desku, na tu se vlastně, ta se chystala 4 roky, ale myslím, že ne aktivně, protože vím, že vy jste měl od roku 79, jste měl vlastně zamluvený studio, protože ty desky se plánovaly opravdu dlouho dopředu, na 5 letky skoro. Jak dlouho ta deska reálně vznikala? Vlastně teď to bude přesně 40 let, co vyšlo. No. No právě vznikla asi ty 4 roky, ale my jsme už na konci nějakého 79. roku už jsme měli jasno, co tam bude. To bylo všecko hotové, připravené, ale kolikrát se stalo, že prostě na rozpisu ve studiu se objevilo místo mě jiný jméno. Asi tam byly nějaké v tom režimu nějaké zásluhy, které já jsem neměl, takže jsem byl předběhnut několikrát někým jiným. Ale tak my jsme měli trpělivost tenkrát. Jak to vlastně Jiří Cerha a Ladislav Kantor brali, že se chcete trhnout? Vlastně nebylo to asi nezle, protože Kantor vám potom i textoval vlastně vaše písničky, některé solové? No v podstatě textoval celou tu desku, ano. Tenhle vítr jsem měl rád, o který se teď tady jako bavíme, tak to textoval kromě jedné písně, kde už byl Pavel Šrut, a to jsem zhudebňoval báseň Roberta Gravese, Ten zcela tvůj způsob. Takže Láďa Kantor měl zásadní podíl jak textařský, ale tak i, dá se říct, produkční, protože on vlastně ten tým dal dohromady. S Otou Petřinou, který tam měl asi 5 autorských písní, a já jsem měl asi 7. Což je vlastně docela vzácný, že neměli třeba obavu, že jim utíká někdo, konkurence se jim vlastně vytváří tím, že děláte solovku, a no, tomu pomáhali? No, ono to mělo určitý dopad, samozřejmě v tomhle směru negativní, protože já jsem ten takzvaný odchod ohlásil dřív, než se ta deska začala dělat už. Aha. Čili já jsem nekalkuloval s tím, že udělám desku, která se na tu dobu tedy velmi chytila, ale že nechci dělat ten typ muziky, který dělá CAK Vokál. Jak na to vzpomínáte, na ty okolnosti vydání té desky a na tu dobu, když se ta deska chytila, jak říkáte? No tak některé ty okolnosti už jsem tady naznačil, ale prostě ta deska vyšla v nákladu 40 000 vinilů a 10 000 kazet a byla vyprodaná asi za 1 měsíc.
O tom si dneska můžou muzikanti nechat zdát. No to jo, protože dneska se tyhle nosiče nakupujou. Ale vynuli už zase docela, jo. No a potom to odstartovalo celý běh událostí, že jsem tedy jako stavěl kapelu a tam původně to bylo s Petrem Michalíkem, který byl kapelníkem v Citronu do té doby. Ale potom on se nějak zranil, měl prostě úraz, takže nemohl do toho nastoupit, takže jsem to začal stavět sám. No a potom tam přišli tady vlastně Bohuza Tloukal a David Koller s Jasný páky. A vedle... Vzniklo 5P? Ano, no, vzniklo 5P. Původně to mělo být 5PM, ano. Jako čaj u páté, ale protože tam ten Petr Michalík nebyl, tak to M bylo... pryč, no. Tak jsme to nechali na 5P. A David Koller samozřejmě bicí, potom Láďa Boháček, který měl zkušenost už s Abraxas, tak ten hrál basu. A Michal Pavlík, který hrál už předtím se mnou občas na violončelo, tak ten potom byl třeba dlouhodobě v Čechomoru. Což je vlastně možná trošičku nečekané spojení vás a členy vlastně tehdy novovlné postpunkové Jasné páky. No on za mnou přišel, Bohuž Zatloukal, že by rád se mnou spolupracoval. A já jsem ho samozřejmě neznal, já jsem ani nevěděl, že Jasná páka existuje v těch 70. letech, ale oni existovali krátce. No a já jsem potom se potkal s Michalem Ambrožem v Semaforu, kam on nastoupil jako kytarista do Kytice. No a tak jsme to všechno už tak nějak potom domluvili, jak se to tady provede. Tak on potom taky nebyl rád, Michal, protože říkal, že moje návštěvy koncertu Jasný páky bývají spojeny s odchodem z některých z muzikantů. tak to nebylo, on za mnou ten Boušák přišel sám. Že jsem mu rozebíral kapelu. No, to ne. Ona ta deska, Tenhle vítr jsem měl rád, vyšla, myslím, že o rok později taky v anglické verzi pod jménem Love Prayer, což se vlastně tehdy dělalo hlavně pro ten trh spřátelených zemí, jak se tehdy říkalo. Jaký to zaznamená venku úspěch? Tak samozřejmě zase z určitých důvodů jsem nemohl být posílaný tam, kam směrovali obrovský náklady desek. To zase bylo určeno pro jiný lidi. Jo. Takže mě jich vydali, myslím, 10 000 těch vinilů a ty byly do Polska a do Maďarska. Mm-hmm. A něco šlo do Finska, něco do Belgie. A na to se všechno prodalo taky. Nebylo vám vlastně jako přítěží to, že u vás hráli členové Jasné páky, která pak byla zakázaná? Tak on Bohuž Zatloukal se mnou hrál stabilně pořád vlastně. Jo. A David Koller ten už tam dávno nebyl, protože už zase směřoval s dalšíma lidma do jiné práce. Tenkrát byl Lešek Semelka. Takže já už jsem vlastně v té situaci, kdy byly pořádány ty hony, na muzikanty, tak já už jsem měl jiný obsazení, ale potom jsem stejně skončil v roce 88 s kapelou, takže potom už byla situace jiná. Vy jste předtím ještě vydal dvě desky a Nestřílejte na milence a Jsem v tom, ale v roce 88 vlastně 5P jste rozpustil a s Radimem Hladíkem a Davidem Kollerem jste spolu založili, spolu obnovili vlastně Blue Effect. Co byl tehdy ten důvod, že jste rozpustil vlastní kapelu a vrátil se do kapely, která vlastně, nebo byl u zrození kapely, která existovala před mimo vás? To nemělo vzájemnou souvislost žádnou, protože já jsem rozpustil z osobních důvodů tu kapelu, neboť se tam dělo něco, co se mně nelíbilo, nebudu to konkretizovat. A až potom přišel Radim Hladík s nabídkou, jestli bych nešel zpívat do modrýho efektu nebo M efektu, protože to Blue efekt zase ještě nebyl. No a to já jsem právě tenkrát šel na Pražské kulturní středisko, kam jsme patřili, se zeptat dramaturga, proč se vlastně nemůžeme jmenovat Blue efekt. A on říkal, že to neví. Tak jsem mu říkal, ať se jde zeptat ředitele. On se vrátil a říkal, on to taky neví. Tak jsem říkal, když to neví, tak
když to není zakázané, tak je to povolený, a on říkal, tak jo. A už to bylo hotové, takže já jsem se fakt šel jenom zeptat, já jsem neměl žádný jiný plán. Vy jste nahrál s Blue Effectem vlastně dvě písničky, myslím, ono to vyšlo jako Ačko, Bčko singlu, Kampa a Úhel pohledu, které jste vlastně i sám napsal. A pak vlastně ta vaše spolupráce taky skončila. Proč jenom takový jenom jeden jednorázový vlastně počin? Ten plán byl takový, že se samozřejmě dokopeme do další nějaký práce a že by to mělo směřovat k LP desce. Ale přišlo to rok 89 a bylo prostě spousta v té branži spousta změn a všechno to bylo hrozně překotný. No ale a David Koller už rozjížděl Lucii. Jasně. Čili tam se to křížilo zásadním způsobem. A potom já jsem v podstatě nehrál jinak, jako jenom s tím Radimem. A těch příležitostí vlastně bylo málo. Protože než se ten trh zase obnovil a usadil v těch 90. letech, takže já jsem vlastně přestal hrát na nějaký čas. Ono, vlastně máte s Vladimírem Mišíkem, který vlastně byl v Blue Effectu v začátcích, docela podobný, dá se říct, rozsah, možná i ten tembr. Zpívali se vám proto dobře ty písničky, které vlastně jako hrával Blue Effect ještě s Mišíkem? Ne, to nebyly ty písničky. Vy jste je vůbec nespívali jako tady ty? Ne. My jsme udělali původní repertoár jenom z věcí, které hrál Radim instrumentálně. Mm-hmm. A nebo se dělali moje věci, které jsem měl v repertoáru z dřívější doby. Takže na koncertech se nehrály staré věci Blue Effectu? Ne. Aha. Takže to bylo takhle postavené a do toho šla ta Kampa, že jo, něco, co jsme připravovali, ale to nebylo zrealizované, to už přesně ani nevím, jak to bylo. Ale on si tam zpíval v tom programu i několik písní David Koller. Aha. A už dokonce tam bylo z toho, jo, Troubit na trumpety, už jsme zpívali, já to jsem zpíval s ním. Aha, jasně. Vy jste se potom v těch 90. letech, ano, vydal jste vlastně začátkem 90. let taky ještě dvě desky, pak jste se odnočil až do roku, tuším, 97, začal jste hrát s kutnohorskou kapelou Biograf. Co bylo vlastně důvod té pauzy, právě ty změny, o kterých jste mluvil, všechno bylo jinak? No, ale to, ta první deska, 13. komora, ta byla velmi rychle, nebo taková reakce na to, co se tady stalo, jako ta revoluční doba, tak na to to reagovalo výborně, ale zase nebylo to už tak našlápnutý, jak to bylo předtím, protože ta pauz tam udělala už prostě nepořádek, už to nebylo ono. Ale my jsme udělali s Bohušem Zatloukalem desku v 93. Unplugged pro Monitor. Mm-hmm. A ta se jmenovala Zdálená tvář a to už zase směřovalo k nějaké další práci. To už nebyla jenom reakce na to, co bylo, ale spíš na to, co bude. Vy jste vlastně potom i obnovil 5P, kde už teda byli vlastně i mladší muzikanti, Ondřej Fencl a tak podobně, vlastně po té spolupráci s Biografem. A kdo zvedl jako první telefon vlastně vy, nebo Bohuš Zatloukal? Mezi tím ještě byla další deska, ano. Byla Hazardní slavnost, ta byla v roce 2001. Mm-hmm. A potom jsem přišel s návrhem, že postavíme nových 5P, protože 5P vlastně zaniklo v roce 88 a od té doby se žádná kapela tak nemenovala. A to bylo v roce 2007, o čem se teď bavíme, a to jsem dal nabídku Ondrovi Fenclovi, protože oni hráli u nás v Kutnohoře jako revival Jasný páky a říkali si Uširváč. A mně se to velmi líbilo, jak to hráli, protože to mělo bezvadnou energii, možná někdy větší než už tehdy trošku unavená parta Jasný páky, ale prostě mě to velmi zaujalo a tak mě zaujalo, že tam byla Pája Táboříková, která bubnovala a to jsem považoval za něco výjimečného, protože v té době těch žen, které bubnovaly, nebylo moc, bylo jich ještě málo. My jsme vlastně vůbec nezmínili to, že
Vy především jako zpěvák asi máte taky nějaké svoje vzory pěvecké. Kdo vlastně byli ti zpěváci, kterými jste se chtěl třeba v tom soulu, v tom, dejme tomu, blue-eyed soulu, jak se říká, přiblížit? Já jsem o tom až tolik nikdy nepřemýšlel, protože to, co jsem měl naposlouchaný z těch 60. a 70. roků, tak to všecko byly vzory zahraniční a tady vlastně jsem se nezabýval vůbec nikým. To bylo všecko... A z těch zahraničních, myslím právě. A tak to byly takový ty hard rockový zpěváci hlavně, že jo. Jak to je Plant nebo Dylan nebo tyhle, tak samozřejmě ty jsem obdivoval, to se nedalo ani jinak udělat. Ale ne, že bych se snažil zpívat jako oni, to ne, ani bych to nedokázal, takže to bylo v klidu. Ona ta čeština má specifika. Ten soul se je hodně, vlastně tam se hodně pohybuje akcenty a přízvuky a tak dál, slabiky, což čeština úplně nedovoluje. Jak se vám to vlastně jako zpívalo proti třeba té hudbě, kterou jste poslouchal? Tak já jsem zpíval jenom česky, čili... Právě. A jakože rozdíl vlastně ty angličtiny, kde jsou ty akcenty pohyblivý versus čeština, kde jste to zpíval vy? Myslím, že to nebyl problém, protože já jsem měl vždycky tak, jak myslím, to frázování usazený a tu dikci jako dost snad kvalitní, tak jsem si s tím uměl vždycky poradit. To nebyl problém. Ale samozřejmě pár věcí jsem anglicky naspíval, ale mě se naspíval tu anglickou verzi, že jo. A tam byly Uriah Heep a Pilgrim. A to si myslím, že se mě povedlo naspívat anglicky dost slušně. Vy jste potom taky v roce 2014 vydal disku Soukromá elegie, kde je písnička Starý pár, kterou pro vás zhudebnil, on je to text od Sahary Hedla, ale zhudebnil to Michal Hrůza, což je vlastně zase jako takový jako mezigenerační kontakt, dá se říct. Jak došlo k téhle spolupráci? Ten Saharův text už existoval nějakou dobu, ale já jsem se do toho nechtěl pustit, protože jsem na to neměl adekvátní nápad hudební, který bych uplatnil. Takže jsem to nechal k dispozici Ondrovi Fenclovi, dokonce i jsem oslovil Petra Zkoumala, jestli by si ten text nevzal, a on Petr říkal, že ho na to nic nenapadá. To je co říct. A Ondra Fencl, ten přinesl něco, co bylo strašně smutný, ještě smutnější než Starý pár. A tak, ale ten Ondra říkal tak, že poslovi toho Michala Hrůzu, jakože... Takže to byl jeho nápad. To byl jeho nápad. No a najednou to bylo hotové a bylo to takový hravý a příjemný, tak jsem říkal, no tak to je řešení, ano. Vy jste zatím poslední desku Poezis Beat vydal v roce 2021, čili 2 roky. Vznikalo to zase v sestavě, kde jsou i mladší muzikanti, je tam Petr Vavřík třeba, je tam Mikeš, že jo, a tak dál. Jak se rodila tahle sestava? Já jsem si vzal do hlavy, že ke svým narozeninám kulatým. Nech se to změnilo, dobře. Můžu, ale není to důležitý. Jasně. Takže si udělám solovou desku. No a proto jsem... V podstatě kapelu 5P neoslovoval, protože jsem měl eventuálně nějaký plán, že potom by zase byla na řadě kapela, ale to nevím, třeba asi se to povede. Ale tam jsem si řekl, že si udělám solovou desku a měl jsem kamarády básníky, se kterými jsem se dohodl, mimochodem třeba Pepa Lábus, právě třeba Rádio Beat taky, že jo. A nebo Jiří Hájíček, který byl jako spisovatel už poměrně dost proslavený, protože měl několik cen Magnesia Litera. A on napsal kdysi nějakou poezii, kterou jsem já neznal. Takže on to obnovil a začali jsme z toho vycházet textově. A sám jsem to všechno souneměl. Udělal jsem si jako svoji autorskou desku. No a ohlas byl až překvapivě pro mě dobrý. Teda. Musím se tady trošku pochválit. Já jsem zmínil, že to bude 40 let, co vyšla deska Tenhle vítr jsem měl rád. Chystají se nějaké oslavy vlastně to, k tomu výročí? Co to bude obnášet? Bude nějaký speciální release, nějaký vinyl nebo koncerty? Bude všechno, když to řeknu takhle hned z kraje. Vinyl se obohatí o novej obal, který dělá už Karel Halou.
A protože já, když vyšla deska v tom 83. roce, tak jsem potom dostal takový, na tehdejší dobu, takový nejprestižnější ocenění, a to byla cena časopisu Melodie. Mm-hmm. Typ Melodie se to jmenovalo. A to jsem dostal jako jediný člověk za ten rok, který to bylo takhle udělený. Tak toho jsem si moc považoval. A potom byla Vokalíza v Lucerně. Tedy Vokalíza byla předtím dvakrát na Žofíně, ale potom byla ta zásadní velká v Lucerně, a to byla soutěžní přehlídka vlastně zpěváků a zpěvaček. A pořádala to Jana Koupková, a to jsem vyhrál. Takže z toho mám taky cenu, takže ty ceny tam se někam k ty desce promítnou, že vlastně mají souvislost s tou deskou. Jak budou vypadat koncerty? Koncerty jsou naplánované hlavně na podzim, tam jsou nějaké 2-3 šňůry. To dělá Ondra Fencel. A jinak já samozřejmě hraju ještě sám, anebo mám vokální trio, což jsou zase mý kolegové, kteří se mnou udělali na Poezii zbýt sbory, tak s těma taky hraju jako v trojhlase a hodně nás to baví. Bude to nějaký dejme tomu, all-star tým, že se sejdou na pódiu všichni, kteří s váma spolupracovali v té době třeba na těch koncertech? Jako, aby se tam dostavili lidi, kteří natáčeli desku Tenhle vítr, tak to je nereálný, protože už většina jich to má bohužel za sebou. V tomhle směru to nebude jako až tak konkrétní k ty desce, ale budou tam hosté a na housle tam bude hostovat samozřejmě Honza Hrubej. A jako speciální host bude Honza Haubert z Vysacího zámku. Teď mě pobavil, když se s Ondrou loučil telefonem a říkal: punk s tebou. A budete spolu zpívat? Duet nějaký? Ne, duet ne, ale jako kapela celá už jednou s ním hrála, zpívala. A byla to známka punku, takže to tam nasadíme. Ale to jsem teda hodně předběh teď. Nicméně úplně závěrem vlastně... Jo, ještě řeknu, bude to 9. října Lucerna Music Bar. Úplně závěrem, já vlastně ještě trošku odbočím od hudby, protože jsem se o vás dozvěděl, že vy jste vlastně taky karikaturista, že jste přispíval i do časopisu Sorry, černohumorného. Jak jste se vlastně dostal k tomuhle? Já jsem byl takzvaný námětář. To znamená, že já jsem vlastně vymýšlel ty situace. Čili nekreslil, ale vymyslel. Ale kreslil to Karel Klos, což byl kreslíř, který kdysi byl u lidí zafixovaný pod názvem Mikl. A to bylo ještě v Likobraze a tak dále, tím jsem se já nezabýval. A protože já jsem dělal nějaký čas něco v reklamě a tam jsem se třeba scházel s Fanánkem a dalšíma lidma, kteří tam tenkrát taky se dostavovali. Takže tam byla spousta nápadů a tak jsem si ty svoje poznamenal vždycky, jak to celé probíhalo. A za několik roků jsem těch nápadů měl obrovské množství vlastně. Jo. Tak jsem si říkal, tak já ho toho Karla Klose oslovím a tak on to... No a tak jsme takhle to udělali. Udělali jsme několik kalendářů pro Rádio Beat. A vycházel na tom v některých časopisech. Jak vás napadají vtipy? Jaký to vlastně vymýšlet vtipy? A jaký je rozdíl mezi vymýšlet vtip a vymýšlet písničku? No to je velký rozdíl, ale to jsou situační věci, jako které si já jako zapamatuju nebo zapíšu. Čili já to až tolik nevymýšlím, ono to naskočí samo nějak. Kterou z těch písniček, kterou jste napsal, máte nejradši? Dá se to říct? To je obtížný. Vždycky je v té době nějaká souvislost s lidma, se kterými se to dělá a který autor je spoluautor toho textu a tak dále. Čili je to i nesouměřitelný v těch dobách. Jo? Každá doba má něco jiného, tak člověk si to nějak považuje, ale momentálně znovu ještě bych to možná připomněl, že mám dobrý pocit z té poslední mý práce, Poezii zbýt.
Já jsem si to vymyslel, to spojení poezie s beat jako poezie a beatová muzika. A o tom to celé je. Tak to mě uspokojilo. Já vám moc děkuju za rozhovor, mějte se hezky, nashledanou. Tak taky děkuju, nashledanou. Jestli se vám pořád On Air líbí, dejte like a odebírejte YouTube kanál Kytary.cz.